Krásný den, pro mě však úplně nový a je to den D. Právě sedím v čekárně u pana zubaře nebo zubařky a budou mi dneska trhat pár zoubků. Tady je to, no to moc vidět není, už ale. No a tak mi držte palce, protože já mám neskutečný strach. Podle všeho by mi měli dneska trhat všechny ty levní zuby, i když jich tam moc není. No ale bude to zajímavý. Tak na mě myslete a já vám potom dám další informace. Tak zatím ahoj a myslete na mě.